Já mám jenom 2. Jonci. A ještě máma může být. Já mám něco vzít. S mým zrakem radši nic nevidět. Já mám další. No já to všechno hledám. Adriana a Uli taky mám. To je dobrý. Aha, to je hoza. Všichni mezi u toho chodí a si to nevšimli. Možná, jak je slepé. My všichni chodím a nevšimneme. Vy chodíte celou dobu okolo toho. A vy se to já už jeden mám bonbon a chlidána. Ještě nemáme. Ani nás nepojď. Víte v pupelnici? Můžete se nám podívat. Za mnou. Jo, aha, bože. Já jsem jí ztratila. Hej, tam někde u toho moc ne, nejsou. Cože? Kde jsou? Nikde. Jsou nejčastější, ne? Jo, tady v kytce jsou nejčastější. Ne? Co mě štvýkáš do nich? Co na ně šlapeš? Mami. Zkuste se, abych tam do nich spadl, když sama do nich chodí. Já do nich nechodí, to nechodí. Hej, ale tady nechoďte. Tam jsou jahody. Ola! Tak já to dám. Tak já bys tam dosáhla asi. Tak já jsem to jedu. Hoha! Ha! 2! Co je? Máme Honza radí. Mamka mi dala tuto jednu. Já jdu hledat ještě, protože skoro všechny, co jsem našla, jsem rozdala. Těm, kdo třeba má málo a kdo má nic. Já odpřijdu někam někde je pamětník. Já jsem sobie bonbony rozdala. Máme Honza radí. Máme Honza radí pořád. Někde u mě je. Počkej, já něco řeknu. Oni ho už vzali. Máme Honza má kapsiplní peněz. Jsme vydělali. My jsem vydělal 400. Já říkám. Ve stodole už nejsou, jenom ke stodole. Dál už ne. Já už
jako tam ještě, jo? Máme ho zaradí. Ne, já hledím, kolikrát jste tam toho plosli. Neříkej to, já jsem mi řekla, že nemáš radit ani takhle. Tak musíš taky hledat, Jizinko, jo? Jizinka má jeden. A máme, ten jak byl tady, tak ten už jsem sebrala. Mamino, tady mít zelený mají, jestli mít. Já třeba nemám žádné, já mám jen 400. Kaček. No. Co to mám spadnu? No, tam je taková no. Honza radí. On říká, že jde pro jeden bonbon. A tam jsou všechny skoro, by tam šel. Jde se po bonbon. Oni tam nebudou. Ale když si nějaký bonbon vezete zevnitř, tak to neplatí. Ne, tam nejsí se. To je jenom vajce. Já mám 5 věcí, mámo. Mami, já mám 5 věcí. Jsem šikovná. No, mi to zelený vajce. Já mám taky jeden. Já mám 2. Hele, Mám 5. Já jsem měla taky 5, ale 3 jsem našla, já jsem rozdala stejný. jo. No, takhle jako já lejte. Ty jsem vezla takhle. Možná tady ve travě. Našla. Druhej. Jo, mám. Máme no, mi to zelený vajce. Mami, je pořád tady. Je to tam pořád. Kolik máš? Honzo, já mám pro tebe dáreček. Na? Co to je? Co asi? Snack? Ne, Honzo. To je snack? Ona vidět snacky. Mami, ona by se dá snacka o hlavu. Ale tam jsou taky. Máme tam. Mami, mám konečně aspoň Jo, jeden. Kurek to určitě nebudou. Snad.
tady. Tak se nám si podá vychloubat, A mami, kolik je? Mami, kolik je? Mami. Tak Tam nehledejte. vybrali jsme to už. Cože? Takže ještě jsou pizza. No, tady vstup. Já mám jenom Máme Honza radí, kde jsou nejvíc. Ne. Tam nejsou, nehlavejte na to. A ty hlavně na to nešlapej ani ty, Mausko. Já na to nešlapu. Teda můj. No 7. No, a to, že šlapala na to. Maru. No. A teď si rozdělit. Já jsem neřekla, že se nechci rozdělit. Mám sneka. Já mám 8. Dvě. Sneka a bonbon. Já mám nejvíc. No máš. A kde je ulita? Já šla někam jenom hledat. Ne, tamhle. Tamhle je. Jo, tamhle viděla. Máme jsou ještě tady. Už jenom tam. Mami. Tady odsud sem. Třetí. Já mám 8. Kdyby byly v tutí díře, tak to nemyslím. Takže jenom tam už, jo. U oveček může být vyhý. Ok. Mami, kolik je? Tady je jeden, tam Natáčím, tady jak nemůžu si na říkat. tutý skladá, je To takhle. To by nenatáčím. bombo. Devět. Ole, já mám jenom 3. Mám 9. Neměla jsem to rozdávat vůbec. Nemáš jen dva pořád. Já mám sneka. Jupi! Jupi, 4. 10. Já mám 4. Sorry. Já mám 4. Jupa! A já se ještě kouknu. Já mám 4. 11. Máš s tím jeden? Maro! 10. Vole. Mám sneka. Máš dva bonbony a šteka? A toho šneka dostala ode mě. A ty máš šneka? Já mám 9. Já mám bonbony. Odsud je tam ještě. Ne, to je větší. Hej, od máme takhle v tom pruhu dopředu ještě jsou. Takže aj tady jako někde, jo? Tam si zase ztratila ta malá ulita. Díky, tak jsem už jeden našla. A zase. Ale oni tady ještě jsou. No, ráno jsem říkala. No, ale jako ne přes tak, ale někde předu. A my hledáme v tom pruhu. Já! Už mám 5. Já mám 10. A teď chci ten jeden nikomu dát, takže budu Tak mít- kde jsou ještě? Mami, tady ještě před tebou, jo? Takže Já jsem aj dala tam. jeden Jiřině. Cože tamhle sám? 11. Mar. Já skoro žádný nemůžu najít. To jsem fakt našla jako...
tady. A kde je zase Uli? Mami, co jí říkáš? Co jsi jí řekla? Co jsi jí řekla? Mami. Aha, tady je Uli. Ježiš, poté. Ztrácina. U mě. Uli, tam nejsou. Jsou tam? Tady. A kolej. A my jsme jako věděli, kdy přestat, víš? To nevíme. Jo, takže se je prostě jen tak někam vyhodili, že jo? On ho zahledá. No, nehledám. Já nehledám. Ale vypadá to tak. Šveka a je 3. Ale tam je další šnek. To vypadá, jako by si řekl, že by rád. Ty jsi tady bonbon. Ne. Au. Hledej tady. Tady všude jsou, ale tam už vzadu nejsou. Ve vodě určitě nebudou. Co je máme na směr? Co je? My chodíme vedle nějakého bonbona. Asi už jsme tam prošli 100krát. No někde tady by to asi mohlo být nějaký bonbon, že jo? Že jo? Že jo? Že jo? Jo? Auto a kde? Tady. A kde? Já ho musím najít. No, já taky 12. Já chci mít aspoň 4. Já mám 3. Au, ježiš. A? Jo, tady jsou. Tady určitě nějaký bude. Vidíš ho? A víš, kde je? Kde? Tam jo. 12. Maruška má nejvíc, to není spravedlivý. Ale rozdávala. A je ještě nějaký tam. Hej, holky, jenom před mámou. Jenom tady. Hania. Ania. Tady jo. Uli, najdi. Ne, není, že jo. Tady byl jeden a ten jsem šlohla. Už ne. Už tady není. Tak Jenom tady. no jenom před tebou, že jo. Tady? Tady někde?
Tady taky něco, Ta Vicky. beruška není. Ta beruška tam není. Beruš mě dala opaty. A tak jsem dala tu. Jenom tady, jo? Já to beru. Ale zkusila nějaký najít, třeba tamhle budou. Vidíš ho? Hele, já mám nápad. Dej pozor. Pozor! Já vím, kde je. Kde? Na stromě. Je na stromě. Jo! Už ho mám! Tak kde ještě? Ještě tam? Ještě tam. A je na stromě? Jo! A ona ho už má. Já mám další. Jo! Už toho vidím. No. Au, to Ještě tam je? Ještě tam je? Jo? Jo? Já mám cinec. Já jsem měla jeden a ten jsem dala. Já nevím, kolik má Adrianka. Já nevím, kolik má Adrianka. Tady se něco. Mám 4, protože jsem... Tak tady ještě?